Vítejte u nového seriálu kabelové televize Hlinsko s názvem Budoucnost hlineckého sportu. Každý týden vám představíme nadějné mladé sportovce, kteří reprezentují město Hlinsko v nejrůznějších sportovních odvětvích. První díl bude patřit úspěšným malým tenistům. Já s dětma teda pracuji už od jejich úplných začátků, společně s trenérem Mláďou Zeleným, který se teda bohužel přestěhoval, a tak už se půl roku dětem věnuju pouze já. Začalo to květnovými mistrovskými utkáními, kdy jsme porazili ostatní kluby, co byly rozděleny v naší skupině na Pardubicku. To jsme zvítězili, měli jsme první místo a pak jsme postoupili do semifinálového kola Pardubického kraje. Tam jsme taky zvítězili a čekalo nás východočeské kolo, kde se utkali nejlepší čtyři v našem kraji. Protože se mně tenis líbí. Protože dostávám hodně pohárů. Protože mi ho tačka darovala. Protože se mi líbí. Protože jiný sport pro holky tady není a na házenou jsem moc malá. Protože si to s trenérama hrozně dobře hraje. Protože mě tenis baví a chci ho hrát a až budu dospěla, tak někam pojedu na turnaj, aby se mohla vyhrát hodně peněz. Tak mě k tenisu přivedl můj otec. Takže já jsem od malička se tomu tenisu věnovala, hrála jsem i závodně a postupem času jsem se rozhodla, že budu své zkušenosti předávat dál a rozhodla jsem, že budu trenérkou tady místního klubu. A přihlásili se nám děti v minitenisu, není to teda dlouhá, soutěž, minitenis trvá to 8 let, tak se přihlásili tyto talentované děti a máme tady ty úspěchy. Kvitová. Kvitová. Berdych. Berdych. Kvitová. Trénink probíhá tak, že vždycky začneme rozcvičkou, děti se protáhnou, rozběhají, pak následuje rozehrávka. Dále trénujeme zlepšování techniky úderů, trénujeme zápasové situace, aby bylo co nejlepší, nejdůležitější hlavně podání a to je asi všechno. Tereza to dělá, dá se říct, ve svém volném čase a dělá to asi tak kvalitně, protože ve své kategorii minitenisu naše holky jsou mezi prvníma 10 hráčkama v České republice, což se nemůže možná pochlubit ani prostě, protože tam holky prostě takhle kvalitní nemá. A myslím si, že když někdo řekne, že je schopný vychovat během 2-3 let 2 holky v top 10 v České republice, že to je prostě výsledek, který neudělají ani profesionální trenéři první třídy. Já za sebe můžu poděkovat trenérce Tereze. Slušná, milá, ohleduplná, jde do dětí, děti respektují a mám ten dojem, že je málo takových trenérů v rámci republiky, který skutečně za tak v podstatě špatných podmínek trénují děti a mají výsledky. Takže byl bych rád nadále, aby zůstal trenérkou našich dětí a myslím si, že když budu vycházet, že skromnost je výsada králů, tak u ní to platí desetinásobně. Je škoda, že právě že těch trenérů tady třeba není víc, protože v tom Hlinsku Tereza, Láďa Zelený, který skončil, a to je všechno. Dan teďka začal, ale 2 trenéři na tolik dětí, to si myslím, že je málo, že by jich tady mohlo být třeba víc, aby se mohli věnovat ještě dalším, protože když pak trénujou a mají jenom 2 trenéry, tak potom ty děti musí čekat, než se dostanou jakoby na řadu a mohli by trénovat třeba i daleko víc. Potom byla Praha. Tam se setkalo 8 nejlepších týmů České republiky, a kde jsme měli Pavouka. Hrál první kolo jsme hráli s Hradcem nad Moravicí, kde jsme prohráli, tudíž jsme šli hrát o 5. a 6. místo.
Tam jsme narazili dále na Plzeň, kterou jsme porazili 4-4 vítězstvím na sety. A poté jsme hráli o 5. a 6. místo s klubem TK Neride, kde jsme zvítězili a získali jsme tím 5. místo v České republice. Že mají v Praze velikou halu, mají tam velký nádherný areál, mají zakrytý kurty s hospodou a je to tam nádherný. Mě kamarádi tleskali a líbil se jim ten ohromnej pohár. Pochválila mě paní učitelka, že jsme byli aspoň 5. A taky žáků a spolužákům se líbily všechno, co jsem přišla ukázat. Mě mrzí, že nemáme takovou podporu města Hlinska. Například v letní sezóně pořádáme každý víkend celostátní turnaje pro děti a jak pro naše hráče, tak i pro účastníky turnajů nemáme adekvátní zázemí, co se týče například šaten. A dále vidím velký problém v zimní sezóně, kde musíme využívat místní tělocvičnu gymnázia. Tím bych teda chtěla poděkovat, že nám tyto prostory poskytují, ale přece jenom by bylo lepší, kdyby jsme měli vlastní halu, kde bychom měli trénovat a měli bychom jenom pro sebe a mohli bychom ji co nejvíce využívat. Tady v Hlinsku je nejhorší to, že nejsou zakrytý kurty. Tak jako co je jako velký problém v Hlinsku? Všeobecně je, že prostě tenisový oddíl nemá v zimě kde trénovat. Vychází nám tady stříc gymnázium, ale ty podmínky jsou vyloženě takový udržovací a je to prostě nedostačující, prostě málo místa a potřebovali jsme prostě jako všechny oddíly, které jsou tady v okolí, tak mají přetlakový nafukovací haly, kde děti můžou celoročně trénovat. A my prostě můžu říct, že ať to vemu globálně nejenom tenis, tak prostě v Hlinsku je nejhorší sportovní prostě zařízení v širokým dalekým okolí. Já jsem nic horšího ještě neviděl. Ať jsou mu děti z políčky, děti ze Žáru, děti z Havlíčku a Brodu, děti, řeknu tady, Choceň, Litomyšl, Svitavy, všude mají úplně prvotřídní podmínky vytvořený na ten svůj sport. Smutný je na tom, že se nějakým způsobem furt snažíme a snažíme domáhat něčeho, zatím ta odezva není a doufám, že když tady nám děti se umístili perfektně na mistrovství republiky, že snad ta odezva od toho města půjde taky, že jednou, až třeba vyhrajou i Wimbledon, že se do toho města budou vracet a to město je bude vítat a nebudou se za to stydět, že z toho města pochází, protože my jsme tady prostě vychovali v těch podmínkách něco úžasného a pokud to takhle půjde dál, tak bohužel ty děti budou muset za 2, za 3 roky odejít do jiných oddílů, kde prostě budou mít adekvátnější podmínky na svoji přípravu. Pokud nebudou minimálně 3x týdnu na kurtech, nebudou trénovat, nemůžeme jít sportovně někam dál, dostat se na nějaký turnaje v rámci republiky, protože ta konkurence v tom dětském tenise je tak nepředstavitelná a je hrozná škoda, je škoda, že třeba talentované děti nemají prostor na ty pravidelné tréninky a hlavně nějaký zázemí. Můžu vám říct, že někdy si připadám jak za Marie Terezie, pokud naše děti trénují a my potom přijedeme do klubu, který mají špičkově vybavený povrchy, zázemí, šatny, sprchy, sociální. Takže já osobně si myslím, že chceme ty děti učit nějaký úrovni, nebo aby měli nějaké nároky, ale v tom bychom měli začít trošku jim připravit to zázemí na to, aby nás třeba jednou v budoucnosti překvapili. No tak určitě zase je to v tom vybavení. My, když jsme byli na té republice v té Praze, tak tam špatný počasí, nic se neděje, jdeme do haly. Zastřešený haly, 2-3 kurty tvrdým povrchem, takže my když tady se třeba nemůže trénovat, protože prší, tak my prostě netrénujeme. Oni když prostě prší, tak jdou trénovat do haly, takže oni natrénují toho daleko víc než my a stejně vidíte, že ty děti jsou zhruba na stejné úrovni, takže tady ty děti jsou víceméně výjimeční a musí se počítat s nima, že by se měli ještě do budoucna zlepšovat. A pak se může stát, že klidně ten Wimbledon i vyhrajou, protože ten potenciál tady asi nějaký bude. No. Když to srovnám s těma ostatníma, prostě děti, které trénují denně,
tak jsme byli rovnocenný soupeř, i když teda třeba Prostějov je někde jinde, ale s těma ostatníma Tábor, Neride, Sparta, Hradec nad Moravicí se hráli ve vyrovnaný zápasy a ty děti, byť oni na tom jsou tréninkově daleko líp, tak jsme jim byli vyrovnaný soupeři a skončili jsme na tom pátém místě, potažmo čtvrtým, poněvadž my jsme dvakrát vyhráli a jednou prohráli a ten, který byl čtvrtý, ten Tábor, ten vyhrál jenom jednou. Tak u nás samozřejmě to jsou starosti i radosti, protože manžel dělá ještě ten fotbal, takže ohledně toho tenisu tak nějak chodím já, ale tím, že jsme rádi venku, takže to spojíme vždycky s nějakou procházkou a malej syn vlastně tam taky lítá na těch kurtech, takže vždycky to spojíme s tou procházkou, takže jsme vlastně venku a na čerstvém vzduchu. No, pro nás to je taky starost i radost, ale určitě si to asi víc užíváme a hlavně jsme tak nějak oba rodiče spokojení s tím naším synem, že prostě si vybral něco, co ho baví a dělá ten sport, který si sám vybral a co víc si můžeme přát, než ho v tom podporovat, dokud to půjde. Tak abych já řekla pravdu, jsme to spíš vybrali teda my, rodiče, i když já teda tenisem nehrála, ani můj manžel, ale tak nějak se nám to zalíbilo, co jsme koukali kolem a spíš bylo to na nás, ale hraje i můj starší syn, ten už hraje za mladší, takže jsme to okoukali od něho a samozřejmě ten mladší Péťa, co měl teda teď ten velký úspěch, tak ten se nakop vlastně starším synem a od té doby to začalo. Takže my jsme celá rodina zapojená v tenisu a strašně jsme fandili a jsou to taky radosti i starosti, ale je to nádherná věc, no, hrozně se nám to líbí a už nedovedu si teď představit, abychom chviličku bez toho byli, no. Takže na tréninky celá rodina. Tenisová sezona začíná od listopadu a trvá vlastně celý rok do září. Takže je netenisová pauza. Jelikož se nám větší část týmu minitenisu postupuje do vyšší kategorie, to je kategorie baby tenis, kde už se hraje na velkou síť, ale určitě budeme chtět dosáhnout podobných výsledků. V příštím díle našeho seriálu představíme úspěšnou mladou dráhovou cyklistku Barboru Stehnovou.